Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 20. srpna, od mikrofonu vás do společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou docela zajímavý týden, my jsme samozřejmě čekali hlavně na to, jakým způsobem se bude dál vyvíjet situace na emerging markets jako měnách a hlavně na turecké liře. No a v tom minulém týdnu potom výplachu, který jsme si prošli ten vlastně předminulý týden, tak se ta situace stabilizovala a turecká lira dokázala zpevňovat. Samozřejmě stále ztrácí velmi výrazně, každopádně ten růst byl ta korekce byla rovněž poměrně významná, takže dá se říci, že minimálně z hlediska toho strachu ohledně dalšího vývoje na těch emerging markets směnách se to napětí trošku sklidnilo. A to napětí bylo před těmi dvěma týdny hlavním důvodem, proč se akciové indexy propadaly, a to byl také důvod, proč vlastně v tom minulém týdnu se ta situace na trzích, dá se říct, relativně stabilizovala. I když relativně. My jsme byli svědky toho, že v Americe nám indexy lehce rostly, ale v Evropě opět ztrácely. Tam jsme klesali o více než procento na bázi té pětidenní změny. Takže ten klid je takový trošku, řekl bych, nucený, protože opravdu ten výprodej na těch emerging market currencies byl poměrně velký a rozhodně nesouvisel s nějakým sklidněním fundamentu. Dál se řeší Turecko, turecká vláda a tamní regulátor dělá všechno pro to, aby nějakým způsobem snažil bránit dalším výprodejům turecké liry, ale nedělá to hlavní, nezvyšují úrokové sazby. Samozřejmě dál se řeší ta situace ohledně obchodních vztahů mezi Spojenými státy a Čínou. V tomhle směru v minulém týdnu přišly takové nadějné zprávy, že Čína zahájí opět jednání s Amerikou ještě během tohoto měsíce, tak uvidíme, jaký bude ten výstup. A tyhle ty věci prostě ale dál nějakým způsobem můžou doléhat na finanční trhy a kdykoliv v podstatě mohou akciové indexy a společně s nimi i ty rizikovější měny vlastně kdykoliv potopit. Když se podíváme na ten vývoj na jednotlivých major změnách, tak vidíme, že většina těch rizikovějších měn na páru s americkým dolarem dokázala lehce zpevňovat. Každopádně ty zisky nebyly nijak výrazné. Pokud tam dáme koš všech těch měn, vlastně expanded majors, tak vidíme, že turecká lira v minulém týdnu 16% plus, no samozřejmě pořád ještě nenabrala ty ztráty, nebo nezlikvidovala kompletně ty ztráty, které nabrala ten týden předtím. Takže v tomto směru ten týden byl, řekněme, relativně klidnější, ale fundamentálně se ta situace se až tak moc výrazně k lepšímu nezměnila. Když se podíváme na devizový trh, tak vidíme, že ty změny byly opravdu poměrně malé. Na páru s vlastně eurem americký dolar lehce ztrácel, ale ty ztráty byly opravdu minimální, aktuálně se držíme na těch 1,14. A co je důležité, tak po tom prolomení vlastně, nebo po tom breakoutu z toho konsolidačního pásma jsme stále pod tím dřívejším supportem, který je aktuálně rezistencí a který se nachází lehce na tu úrovni 1,15 dolarů za euro. Libra, ta v minulém týdnu zveřejnila spoustu dat a řada z nich byla docela i dobrých, každopádně britské měny to hold vůbec nepomáhá. Samozřejmě to téma Brexitu na ně dál výrazně doléhá a Libra zůstává pod tlakem, rovněž poměrně výrazně ztrácí a v podstatě ty své ztráty zatím nebyla schopna zlikvidovat a tam se zdá, že ty lepší data prostě zatím britské měny schopny pomáhat nejsou. Japonec, opět minimální změna na pádu s americkým dolarem. A vidíme, že zůstává kolem těch 110, zhruba 60, takže tady se to až tak moc neudálo. Co bylo velmi zajímavé, to byl Kanaďan, který v pátek se dočkal velmi dobrých výsledků z velmi dobrých výsledků inflace, která rostla na 3%, čekalo se 2,5%, a díky tomu si Kanaďan vlastně dosednul na tenhle ten support. A bude zajímavé sledovat, jakým způsobem se na tom supportu zachová. Jestli jej budeme schopni prolomit, tak se potom otevírá prostor až někdy k tomuhle, k téhleté úrovni, případně následně k téhleté úrovni, což jsou dva nejbližší supporty. Mini support může být i tahleta svíčka. Každopádně pro Kanaďan velmi dobré zprávy, samozřejmě ta inflace dál roste a už je procento nad inflačním cílem a vypadá to, že kanadské centrální bance prostě nezbyde nic jiného, než dál pokračovat v tom zvyšování úrokových sazeb. Když se podíváme na pravděpodobnost toho růstu sazeb, tak šance, že to zvednou už v září, je 32%. Před tím zveřejněním inflace byla tuším na 23-24%. A to se vlastně samozřejmě promítlo do toho ocenění kanadského dolaru. Ten za mě zůstává i nadále velmi zajímavou měnou. Holt má smůlu, že momentálně a ty, které jsou trošku nervózní a ty rizikové měny nemají úplně
úplně ustáno na růžích, jak bych řekl. Australan silnější v tom minulém týdnu rovněž na pádu s americkým dolarem, ale ty státy rovněž malé, trazisky rovněž malé a případně Novozelandianu. A tady jsme také dokázali lehce zpevňovat a samozřejmě i Novozelandia si drží naprosto většinu těch ztrát, které v těch minulých týdnech nabral. Zlato, stříbro, tam jsme se dočkali dalšího oslabování, v podstatě reakce na ten silnější dolar, reakce na vyšší sazby, reakce na utahování měnové politiky, to všechno prostě drahým kovům nepomáhá. Stříbro ztratilo půdu pod náma v minulém týdnu, částečně dokázalo skorigovat, ale ten fundament zatím krátkodobě nevypadá vůbec dobře. No a ještě ropa, ta se drží kolem těch 71-72 dolarů za barel. Tady zatím žádné fundamentální změny, které by nějaký zprávy, které by změnily ten trend, zatím nepřišly. Pokud se budeme bavit o nadcházejícím týdnu, tak ten samozřejmě opět bude o těch politických rizicích, které jsou asi řekl bych klíčovým tématem na finanční trzích, ještě nějakou dobu zůstanou. A jinak z makra pondělí a úterý, řekl bych, bez nějakých úplně zásadních výsledků, to podstatné bude přicházet až vlastně ve středu. Máme tam výsledky maloobchodních tržeb na Novém Zélandu, v Kanadě, máme tam zveřejnění vlastně minic z toho posledního zasedání americké centrální banky. No, ve čtvrtek potom výsledky PMI z Německa, z Francie, výsledky pro výrobní sektor a sektor služeb. A také ve čtvrtek nám zase začíná to pravidelné sympozium centrálních bankéřů v Jackson Hole, takže které vlastně bude pokračovat v pátek a přes víkend, takže tam bychom se možná mohli dočkat pár zajímavých vystoupení významných centrálních bankéřů. Uvidíme, jaký to bude mít případně dopad na finanční trhy. Jackson Hole tradičně bývá to sympozium, kde řada centrálních bank se snaží nějakým způsobem dál signalizovat ten další vývoj měnové politiky, i když teď už asi žádné velké změny očekávat nebudeme. To bylo hodně zajímavé v minulosti, kdy se to opravdu hodně dělo, dluhové krize a tak dále, začátky, konce kvantitativního uvolňování. A teď už zase ten prostor na nějaké velké překvapení není, ale Jackson Hole je vždycky zajímavé, takže uvidíme, jestli dočkáme nějakých impulsů ze strany centrálních bankéřů. No a potom ještě v pátek máme tam americké objednávky zboží dlouhodobé spotřeby. Takže tohle asi budou nejzajímavější makrodata. Není to žádná sláva, ty výsledky jsou takové spíše sekundární, nebudou to úplně nějaké data, která by měla zásadním způsobem promluvit do toho dalšího vývoje na finančních trzích. Možná ty komentáře centrálních bankéřů v Jackson Hole s tím trhem trošku více pohnou, ale řekl bych, že i nadále zůstane vlastně dominantním to téma politických rizik, Turecko, Čína a tak dále. To jsou věci, které budou na ty finanční trhy doléhat nejvíce. Když se podíváme dnes ráno na futures na Ameriku, jsme v klidu, otevíráme v podstatě bez změny britský index na tom podobně, takže ta pondělní sánce by měla začít spíše klidněji. Takže tolik pro dnešek ode mě, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, u nás za Petru a Nejspozu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.